Tak, dobré ráno. Dobré ráno. Po včerejší celkem teoretické, abstraktní přednášce si dneska budeme povídat o mnohem konkrétnějších věcech, i když okem taky velmi těžko viditelných. A dnes si budeme povídat o mitochondriích. A řekneme si něco o jejich struktuře, řekneme si něco o jejich původu a řekneme si taky něco, co dobrá znalost nejen struktury a funkce mitochondrií nám může, jak nám může pomoct v medicíně. Takže to je plán na dnešní hodinu. Vidím, že někomu se od včerejška podařilo najít houbu a smazat tabuli, ale pak ji zase schovali, tu houbu. Takže to je trochu záhada. Tak. Vy už jste o mitochondriích slyšeli celkem hodně, slyšeli jste o ní na střední škole, slyšeli jste o nich v prvním kurzu. Tak co to mitochondrie jsou? Membránou obalené buněčné organely, výborně. A nejenom jednou membránou, ale hned dvěma membránami. Dobře. Co dál o nich víte? Vznikly endosymbiózou, o tom si dneska taky budeme trošku víc povídat, co to vlastně znamená a jak se na to přišlo. Co dál o nich víte? Ano? Mají vlastní DNA, výborně. O tom si budeme taky dneska hodně povídat. Ještě jednou? Dobře, morfologicky jsou dva nějaké extrémní typy, tubulární a krystální, ale vlastně mezi nimi je spousta různých jiných, nebo spousta přechodných typů, řekněme. Dobře. Ano. Mají ribosomy, které se nějak podobají možná bakteriálním, nejsou úplně bakteriální, ale nějak se jim podobají. Dobře. Na co si ještě vzpomenete? Energetické centrum buňky. Dobře. Jo, produkuje se tam spousta ATP. Aspoň ve většině buněk, ne samozřejmě ve všech. Dobře. Tak. Všechno tohle, co jste řekli, tak si dneska probereme trošinku detailněji. A je to v podstatě taky příprava pro to, že v té další přednášce si potom budeme povídat, nebo v dalších přednáškách si budeme povídat o spoustě metabolických drah, které se v mitochondriích buď kompletně nebo částečně odehrávají. Takže abyste měli nějakou představu o tom, co ty mitochondrie jsou. A myslím si, že některé věci, o kterých si dneska budeme povídat, tak jsou aplikovatelné i na zbytek buňky a možná některé budou docela překvapující. Tak. Já nejdřív na chvilku zhasnu, abyste viděli ten obrázek, který tam je, který teď nemáte vůbec šanci vidět. Aha. Tak, tohle jsou mitochondrie v savčí buňce. Je to buňka myšího myoblastu, je to myší myoblast, takže v podstatě nezralá svalová buňka. Tyhle ty jednotlivé myoblasty by se potom sfúzovaly dohromady a vytvořily by svalové vlákno, takže je to prekurzor svalu. A když se v té buňce nabarví specificky jenom mitochondrie, a tohle je živá buňka, tohle je na živé buňce, a používají se na to speciální fluorescenční barviva, která se v těch mitochondriích akumulují, která se nadspou do mitochondrií, což je dáno jejich pozitivním nábojem. A pak třeba někdy později si můžeme povídat o tom, proč to tak je, nebo to možná i pochopíte sami, až si budeme říkat o tom, jak mitochondrie fungují. Tohle je obrázek z konfokálního mikroskopu, takže ti z vás, kdo už o konfokálním mikroskopu třeba slyšeli, tak je to mikroskop, který nám vlastně umožňuje si vybrat jednu rovinu v té buňce a v podstatě podívat se na průřez tou buňkou. Proto je ten obrázek tak jako hezky čistý, protože se nám tam nesumují všechny ty roviny. Jo, většinou, když bychom se na to podívali normálním fluorescenčním mikroskopem, tak to neuvidíme tak pěkně, protože všechny ty roviny, i které jsou mimo zaostření toho objektivu, tak by tam byly a svítily by do toho. Tady pomocí laserového skenovacího paprsku si krásně vybereme jednu rovinu a na to se podíváme. Ta velká kruhová tmavá skvrna, která tam je, vás asi napadne, co to je. To je jádro, které nabarvené není, takže je tam prostě jenom tmavá díra. A proč to ukazuju? Ukazuju, že takhle v aspoň některém typu buněk, v docela jako běžném
typu buněk, které třeba kultivujeme v laboratoři, tak takhle nějak ty mitochondrie vypadají. Vidíte, že některé z nich jsou takové jako kuličky, ale spousta z nich vytváří dlouhá spojitá filamenta, taková vlákna. A když bychom se na to podívali ještě lepším konfokálním mikroskopem, který tady nemáme, tak bychom zjistili, že ta filamenta jsou vzájemně propojená. Takže u velké většiny buněk, ne u všech, ale u velké většiny buněk ve většině situací, ty mitochondrie nejsou až tak nějaké spojité, nějaké jako individuální organely, ale vytváří vlastně takové retikulum, takovou síť vzájemně propojených mitochondrií, nebo částí toho mitochondriálního retikula. Ty mitochondrie samy o sobě z tohohle retikula se můžou v určitých situacích odpojit a naopak zase v jiných situacích fúzovat. To znamená, ty mitochondrie, nebo to mitochondrion, někteří lidi říkají tomu celému retikulu jedno velké mitochondrion, že to je, tak v podstatě můžou fúzovat a můžou se zase spojovat podle toho, jak je to potřeba. A teprve v posledních letech začínáme přicházet na to, a ještě to pořád není úplně jasné, za jakých situacích se fúzují a kdy se naopak zase rozpadají a co to vlastně celé má za smysl. Jo, takže to ještě se pořádně neví, ale začíná se to teďka studovat. Takže tohle je obrázek docela typických mitochondrií v nějaké typické fibroblastové, myoblastové, nějaké takovéhle relativně nezralé buňce. Tak. Tohle je obrázek, který už jste pravděpodobně viděli. To je obrázek z elektronového mikroskopu a je to obrázek, když jsme si říkali, to je tubulární a krystální, tak jaký okrajový typ mitochondrie by tohle to byl? Byla by určitě krystální, vidíme tam spoustu kryst. Tohle je obrázek mitochondrie ze srdečního svalu a srdeční sval je jakožto tkáň, orgán, který potřebuje spoustu ATP pro to, aby mohl fungovat, tak má v těch mitochondriích spoustu kryst. Naopak buňky, které ty mitochondrie používají velmi málo pro produkci ATP nebo vůbec, které jsou téměř glykolytické, jako třeba chondrocyty v chrupavce nebo některé další buňky, které to příliš nepoužívají, tak ty by měly mnohem méně kryst a ty krysty by pravděpodobně byly široké, takže by na průřezu vypadaly spíše tubulárně. Poslední obrázek, který ukážu, je v podstatě 3D rekonstrukce toho elektromikroskopického obrazu. Na té z vaší levé straně jsou teda všechny ty krysty vykreslené tak, jak jsou a jak vidíte, tak v podstatě vyplňují téměř kompletně objem té mitochondrie. Takže tak, jak si to klasicky kreslíme, a zase možná to budu kreslit taky tak, jak jsou tam nějak mírně zvlněná membrána, je tam spousta matrix a spousta mezimembránového prostoru, tak to doopravdy vůbec není pravda. Ve většině funkčních mitochondrií matrix i mezimembránového prostoru je tam vlastně velmi maličko. Veškerý ten prostor je vyplněný těmi krystami, což dává samozřejmě nějaký funkční smysl. Z vaší pravé strany to je v podstatě tam jenom oni vybrali pár typů kryst a ty zobrazili, jo, jako kde jenom chtějí ukázat, že jsou nějaké různé morfologické typy. To celkem tady není úplně důležité. Dobře, tak. Můžeme rozsvítit. Víc obrázků už nebude. A teď už si budeme povídat. Tak, ta první věc, kterou já už jsem zdůrazňoval, že je zajímavá na mitochondriích, a vy to víte, je, že jsou tady, že mají dvě membrány. V tom nejsou úplně jediné mezi organelami. Jsou i jiné organely, které mají dvě membrány. Chloroplasty, jasně. A jádro má jakoby dvě membrány, že? V podstatě. To tak je. Dobře, čili nejsou v tom jako úplně ojedinělé, ale je to relativně netypické, že mají dvě membrány. To, co je ale zajímavé na těch mitochondriích, a viděli jsme to na těch obrázcích, že ty dvě membrány, ta vnější mitochondriální membrána a vnitřní mitochondriální membrána, se dost zásadně od sebe liší. Liší se morfologicky, takže zatímco ta vnější membrána je prostě vak, který to celé obaluje, a vnitřní mitochondriální membrána je složená do těch velice komplikovaně strukturovaných kryst, ale liší se ale taky svým složením, což je možná ještě zajímavější věc. Z čeho se skládají biologické membrány? Z fosfolipidů, cholesterolu, proteinových přenašečů nebo jiných proteinových molekul, takže proteinů. Dobře. Jo, tak fosfolipidy, různé typy, cholesterol, jasně, a proteiny.
Jaký si myslíte, že je u typické biologické membrány v savčí buňce poměr těch proteinů k fosfolipidům? Kolik procent proteinů si myslíte, že je v takové běžné, třeba v plazmatické membráně? 50%, 40%. Kolik? 10%. Ještě nějaké nápady? 20%. Co je? Už začínáme vyplňovat celé to spektrum. 5%. Tak, v běžné, řekněme, plazmatické membráně, ono těžko říct, co je běžná, je zhruba těch 50% proteinů. Jo? Takže to, co je ta automatická odpověď, jako membrány se skládají z fosfolipidů, no tak stejně tak byste mohli říct, membrány se skládají z proteinů, protože je jich tam zhruba stejně tolik. Vnější mitochondriální membrána se v tomto poměrně dost podobá, řekněme, plazmatické membráně. To znamená asi 50% proteinů tam je, ale to, co je zajímavé, a to se týká obou mitochondriálních membrán, že neobsahují cholesterol. Takže zatímco cholesterol je přítomen ve všech ostatních membránách buňky, tak ani vnější, ani vnitřní mitochondriální membráně prakticky žádný cholesterol není. Mělo by to možná tendenci napovídat, že to je z nějakých evolučních důvodů, nebo že ty membrány jsou nějakého jiného původu, ale to, jak uvidíme za chvilku, je velmi nepravděpodobné. Takže spíš se zdá, že ta absence cholesterolu tam má nějaký funkční význam. Proč zrovna v mitochondriálních membránách ten cholesterol nemá být. Vnější mitochondriální membrána je poměrně velmi dobře propustná pro naprostou většinu látek. Jsou tam speciální proteinové kanály, kterým se říká poríny, a ty umožňují většině látek relativně nekontrolovaný přístup nebo prostup skrze tu vnější mitochondriální membránu. Jo, takže vnější mitochondriální membrána, téměř cokoliv z cytoplazmy, z cytozolu, se dostane dovnitř. Naopak vnitřní mitochondriální membrána je extrémně neprostupná, respektive to, co jí prostupuje, je velmi, velmi úzkostlivě kontrolováno a velmi úzkostlivě vybráno. Čili zatímco ve vnější mitochondriální membráně máme ty poríny, které propustí lecos, tak ve vnitřní mitochondriální membráně máme speciální přenašeče, které jsou specifické jenom pro některé látky, které dokáží přenášet. Existuje jich něco kolem 50. Vlastně prakticky všechny patří do jedné velké genové rodiny velmi podobných přenašečů. Jo, čili strukturálně se ty proteiny velmi podobají, ale to, čím co přenáší, se zas tak moc nepodobají, nebo respektive každý má nějakou jinou specifitu. A o těch přenašečích si budeme potom povídat, až si budeme říkat jednotlivé metabolické dráhy, tak si vždycky řekneme, no a teď něco přichází do mitochondrie, nebo naopak vychází z mitochondrie, myslím teďka z Matrix, a v tom případě pro cokoliv takového tam musí být specifický přenašeč. Pro některé látky ještě pořád ty přenašeče nebyly identifikovány, když pro většinu už ano. A stejně tak máme přenašeče, u kterých přesně nevíme, co přenášejí. Takže ještě to není všechno úplně dokonale prostudované, ale je jich tam zhruba nějakých 50. A to je všechno. Víc než tady těchto 50 látek se prostě nedostane z mitochondrie ven nebo se nedostane dovnitř. Skrze tu vnitřní mitochondriální membránu. Takže to je celkem zásadní rozdíl. Tak. Další specifická věc, která se týká vnitřní mitochondriální membrány, je přítomnost fosfolipidů, který se neobjevuje nikde jinde, v žádné jiné membráně, než ve vnitřní mitochondriální membráně. A to je lipid, který se jmenuje kardiolipín. Nebo fosfolipid, který se jmenuje kardiolipín. A já vám ho nakreslím, protože slyšeli jste už o kardiolipínu? Zvedněte ruku, jestli jste slyšeli o kardiolipínu. Super. A tak mi můžete říct, v čem je zvláštní. Čím je zvláštní kardiolipín? Nebo možná není vůbec zvláštní, já nevím, ale... Je nepolární, no to bych úplně neřekl, že je nepolární. Myslím strukturálně, v čem je takový podivný strukturálně. Výborně. Jsou to v podstatě dvě kyseliny fosfatidové. A co je kyselina fosfatidová? V
zbytečně to glycerol, dvě mastné kyseliny a kyselina fosforečná. Tohle by bylo super, kdybyste si zapamatovali, protože pak narážíme opakovaně na to, že kyselina fosfatidová se vám úplně nějak vykouří z hlavy. Takže přesně tak, kyselina fosfatidová, tady vypadá tak, že máme dvě mastné kyseliny napojené na glycerol a na fosfát. Jo, tak kyselina fosfatidová a na to pak můžeme napojovat nějaké další věci a vznikají nám klasické glycerofosfolipidy. Jo, fosfatidylcholín, fosfatidyletanolamín a tak podobně. U kardiolipínu vezmeme dvě takové kyseliny fosfatidové. Kreslím to velmi schematicky a vím, že to pak některé vede k dojmu, že to stačí vědět jenom schematicky, ale samozřejmě my po vás chceme, abyste uměli to nakreslit detailně. Teď nemyslím nutně kardiolipín, ale abyste věděli, že tam jsou třeba ještě nějaké jako karbonylové skupiny a takové věci, že to jsou esterové vazby. Když je tam nekreslím, tak tam jsou. Jo? Jenom abych vás neuváděl v nějaký omyl. Tak a teďka tohleto, tyhle ty dvě kyseliny fosfatidové jsou potom ještě napojené na další molekulu glycerolu. Asi takhle. Tak jenom zvedněte ruku, jestli jste pochopili, co jsem teďka tady nakreslil, jak to funguje, jak jsem super skvělý. Tak. Takže kardiolipín je specifický fosfolipid pouze vnitřní mitochondriální membrány. Ten název kardiolipín je odvozený samozřejmě od toho, že byl poprvé izolován ze srdce. A proč ze srdce? No, protože srdeční sval obsahuje obrovskou spoustu mitochondrií, které mají, jak jsme viděli, spoustu kryst, spoustu vnitřní mitochondriální membrány. Takže když udělali ten jako výluch z toho srdce a prostě izolovali tam všechny ty lipidy, tak zjistili, že tam je veliké množství toho nového fosfolipidu, který nazvali tedy kardiolipín. A ve vnitřní mitochondriální membráně všech buněk, čili nejenom srdečního svalu, ale ve vnitřní mitochondriální membráně všech buněk je asi 20% kardiolipínu. Takže to je velmi zvláštní věc, protože co jsou ty nejobvyklejší fosfolipidy těch běžných membrán? Fosfatidylcholín. Fosfatidylserín není úplně ten nejvíc zastoupený. To už vůbec ne. Ani fosfatidylinositol není úplně ten, ale fosfatidylcholín a fosfatidyletanolamín jsou ty nejčastější fosfolipidy v membránách. Jo? Takže to tady máme velmi podobně, ale ještě navíc je tam ten kardiolipín, který zabírá asi 20% všeho. Je zjevné, že tenhle podivný dvojitý fosfolipid je důležitý právě pro to správné skládání těch kryst. Aby ty krysty se pěkně ohnuly a pěkně fungovaly, tak k tomu pomáhá právě ten kardiolipín, nebo zdá se, že k tomu pomáhá kardiolipín. Tou svojí podivnou dvojitou strukturou. Tak. Ty dvě membrány mitochondrie mezi sebou vytváří, tím, že tam jsou, tak mezi sebou vytváří prostor, který... Ano? Jo, já právě tím, jak jsem to nakreslil, tak je to trošku jako matoucí, jo. A když si představíte, že tohle se sklopí dolů, jo. Ono by mi to tam nevyšlo, asi kdybych to nakreslil takhle, jo, ale... Ano. Neřekl jsem to. Ne, to je skvělá otázka. Díky, protože jsem na to zapomněl. Zatímco ve vnější mitochondriální membráně je 50% proteinů, ve vnitřní je to asi 75%. Takže vnitřní mitochondriální membrána je doopravdy mnohem víc protein, nežli fosfolipid. Jo? 75 až 80% podle toho, kam se do jaké literatury se podíváte. Jo? Takže ta vnitřní mitochondriální membrána je opravdu nacpaná proteiny a vlastně hned v příští přednášce si budeme říkat o to, jaký proteiny tam jsou a proč je jich tam třeba tolik. Tak, mezi těmi dvěma membránami, tou vnější a vnitřní, vzniká prostor, který se jmenuje, klidně to řekněte na hlas, jmenuje se mezimembránový prostor. A ten mezimembránový prostor, jak už jsem říkal, svádí k tomu, že si představujeme, že je tam opravdu jako velké množství prostoru. No, doopravdy... Toho mezimembránového prostoru je úplně strašlivě maličko.
Když si takhle představíte vnější membránu a vnitřní membránu složenou těch kryst, jak jsme viděli, nebo vlastně jak ještě vidíte na tom obrázku, tak ten mezimembránový prostor tady v tomhletom, v téhleté části má šířku jenom asi 20 nanometrů. Tak, teď je to moc, je to málo. Ve srovnání s tloušťkou membrány, je to veliký prostor, nebo je to relativně malý prostor? Hm? Zhruba dvojnásobný, spíš bych řekl asi trojnásobný, než je membrána, ale je to opravdu strašně maličký prostor, jo? 20 nanometrů. Normální biologická membrána má asi tak kolik? 6 až 8, se obvykle píše, 7 je úplně v pohodě, odhad, jo? Takže ten takzvaný mezimembránový prostor je v podstatě jenom 3 membrány vedle sebe. Je to prostě strašně maličký prostor. Samozřejmě ten mezimembránový prostor pokračuje dovnitř do té krysty a většina toho zajímavého, co se děje v mitochondrii, a o tom si budeme povídat potom u dýchacího řetězce, se vlastně děje tady vevnitř v té krystě a ne tady v tomhle, jakoby tady prostě blízko té vnější mitochondriální membrány. Jo? Takže většina zajímavých věcí toho metabolismu se děje uvnitř krysty a má to zase nějaké svoje funkční dopady, protože spousta věcí by nefungovala, kdyby nebyly schované v prostoru, kde nedochází moc jako k difúzi a tak podobně. To se ještě třeba zmíníme potom dál. Takže mezimembránový prostor je opravdu velice miniaturní prostor, který je převážně v těch krystách a tam jinak moc ne. Tak a tím se dostáváme do vnitřku té mitochondrie, která ten vnitřek se jmenuje. Jmenuje se Matrix, výborně. Takže tohleto, použiju jinou barvu. Jo, tenhle ten prostor, zase vlastně mezi těmi krystami, je tady vyplněný Matrix. To, co je potřeba si uvědomit, tak jako možná je překvapující, že 50 až 80% obsahu nebo složení membrán jsou doopravdy proteiny a nejsou většinově fosfolipidy, tak stejně tak je hrozně důležité si uvědomit, že ty kompartmenty, které jsou tedy membránami nějak obalené, nebo taky cytoplazma, nejsou vyplněny nějakým jako vodným roztokem jako ve skumavce. My to většinou v biochemii si tak jako představujeme, že nám tam ty reakce probíhají jako ve velmi zředěném roztoku a je to ve skumavce a všechny ty reaktanty a produkty se k sobě krásně dostanou a difundují se a tam. To vůbec není pravda. Když se vezmeme třeba matrix mitochondrie, tak matrix mitochondrie má koncentraci proteinů zhruba 50%. Takže 50% roztok proteinů tam je. Je to asi 500 gramů na litr, je ta koncentrace proteinů. Dovedete si asi představit, že jakýkoliv roztok, a to ani nemusí proteiny, když byste si vzali 50% roztok cukru, který se docela dobře ve vodě rozpouští, tak to bude velmi viskózní sirup, který tak budete schopni jako nalít. A takhle nějak vypadá i cytoplazma, i matrix mitochondrie a v podstatě celý vnitřek buňky. Je to v podstatě takový gel, který je nacpaný různými proteinovými součástmi. A navíc, protože právě v tom gelu je velmi těžké, aby docházelo k nějaké jednoduché difúzi. Jo? Když vám něco na jedné straně buňky se děje, tak než by ty produkty všechny difundovaly do druhé části buňky nebo do jádra nebo někam dál, tak to bude trvat prostě roky. Jo? To prostě vůbec není možné. Takže většina cytoplazmy a do jisté míry i matrix mitochondrie je velmi dobře organizovaná. A máme tam různé nástroje, jak ty věci předávat z jednoho místa na druhý. O jedných nástrojích už jste se bavili v tom prvním kurzu a to je, když chceme něčím pohnout v buňce někam, tak použijeme ano, mikrotubuly jsou součást systému, kterému říkáme cytoskelet, jo, takže máme tam cytoskelet, který funguje jako nějaké lešení a pak máme nějaké molekulární motory, které šoupají různými věcmi tam, kam je potřebujeme. Ale velmi podobné mechanismy, o tom si budeme povídat asi o pár přednášek, existují právě i pro posunování metabolitů. Aby ty metabolity se dostaly tam, kam potřebujeme, tak některé z nich mají taky velmi důmyslné systémy, jak je tam dostat. Každopádně většina věcí v buňce a v konec konců i mitochondrii funguje tak,
že všechny ty věci, všechny ty enzymy a transportéry a tak podobně, které spolu mají fungovat, tak jsou vždycky úplně blízko u sebe. To je jediná možnost, jak zařídit, aby se ten metabolit dostal tam, kam se má dostat v nějakém jako geologicky krátkém čase. Jo? Takže všechny ty věci, my si to moc nebudeme říkat v těch přednáškách, ale když máme glykolýzu nebo cokoliv dalšího, tak všechny ty enzymy jsou fyzicky úplně nahňácené na sobě, jinak by to vůbec nemělo šanci fungovat. Jo? Takže vypuste si z hlavy představu, že hexokináza je tamhle někde v jednom rožku buňky a prostě pak zbytek těch glykolytických enzymů někde jinde. To prostě by vůbec nikdy v životě nefungovalo. Jo, všechny jsou takhle nahňácené u sebe, protože jsou v tom hustém gelu, kam prostě to je to úplně bez šance. Takže matrix mitochondrie je asi 50% koncentrace proteinů, je to narvané proteiny a všechny proteiny samozřejmě mají nějaké funkce, o kterých si zase budeme říkat později. Poslední věc ke struktuře mitochondrií, kterou řeknu, je, že naprostá většina těchto proteinů, a to jak proteinů v membránách, tak proteinů v matrix, není původně z mitochondrie. Vznikají v cytoplazmě, vznikají na ribozomech cytoplazmě a jsou importovány pomocí velice komplikovaného a energeticky náročného procesu, pomocí importovacích proteinů, které jsou vlastně ve vnější i vnitřní membráně. A jmenuje se ten komplex, obrovský komplex spousty podjednotek, se jmenuje TIM-TOM. Což znamená jenom transportér vnitřní membrány a transportér vnější membrány. Transporter of the inner membrane and transporter of the outer membrane. Jo. TIM-TOM. A to jsou velikánské komplexy, které sedí u sebe, jsou vlastně ve fyzickém kontaktu a pomáhají importovat tu naprostou většinu proteinů, které v mitochondrii jsou, z cytoplazmy, kde vznikají. Jenom velmi malá část proteinů vzniká přímo v mitochondrii. A tím se dostáváme k tomu, co už jste tady zmínili, a to je, že mitochondrie má svoji vlastní DNA, má svoje vlastní ribosomy, má svoje vlastní tRNA, má svůj vlastní transkripční i translační aparát. Takže i když 99,9% nebo tak nějak všech proteinů, které jsou v mitochondrii, jsou odinut, tak pořád je schopná mitochondrie, a vlastně to je nutné pro její funkci, si pár proteinů sama vytvářet. Pak si můžeme třeba v diskusi pobavit o tom, proč to tak je, ale to teď nechme stranou. Ta mitochondriální DNA, a to je zase něco, co jste možná už slyšeli, se liší v mnoha ohledech od té nukleární DNA, od té, která je v jádře. Věděl by někdo, v čem se liší třeba? A co to znamená, že je prokaryotického typu? Dobře, OK, tak to je, co se týče její jakoby funkční struktury. OK, dobře. Jaké další rozdíly? Nemá introny, výborně. Je cirkulární, výborně. Je to volně v matrix, to je pravda, ale v jádře je to taky volně ta DNA, nebo... OK, dobře, takže sama ta mitochondrie nemá ještě nějaké svoje jádro, to je pravda, je to rozptýlené teda, nebo není to úplně rozptýlené v matrix, ale je to všude možně, OK. Takže je kruhová, nemá introny, její organizace je teda prokaryontní, to je pravda. Je taky samozřejmě mnohem menší. Ta mitochondriální DNA u savců má jenom 16 kilobází, 16 000 bází, nebo párů bází, takže je to opravdu maličkatá DNA. A ta další důležitá věc, co se týče její organizace, a ve které se liší oproti jádru, je, že neobsahuje histony. Nejsou tam histony a ta DNA, ta mitochondriální DNA, není organizovaná do nukleosomů. Je v podstatě, jsou tam nějaké jiné typy proteinů, které ji nějak částečně organizují, ale ta organizace té DNA je výrazně odlišná od jádra. Z toho 16 kilobázového chromozomu té molekuly DNA, jak jsem říkal, se v podstatě vytváří jenom hrozně málo proteinů, ale ty proteiny jsou funkčně naprosto zásadní. Celkem se vytváří 13, nebo podle toho, kde to čtete, 14 polypeptidů.
Já vysvětlím, proč to je 13 nebo 14. A to je všechno. Nic více mi to chondrie nedokáže vytvořit. A všech těch 13 polypeptidů jsou součástí proteinů dýchacího řetězce. Takže jediné, co si v podstatě, co se týče těch bílkovin, co si mitochondrie vytváří sama ze své vlastní DNA skrze své vlastní ribosomy, jsou součástí dýchacího řetězce. Zdaleka ne celý dýchací řetězec, budeme si o tom říkat v té další přednášce, ten vyžaduje mnohem víc proteinů, ale ty jsou všechny importovány z jádra, ale jenom těch 13 kousků dýchacího řetězce, znamená komplexu 1, komplexu 3, komplexu 4 ATP syntázy, jsou syntetizovány přímo v mitochondrii. Proč 14? Relativně nedávno se zjistilo, že posunem čtecího rámce na té DNA může vznikat ještě další polypeptid, který se jmenuje humanín. Asi protože jako byl objeven, nebo se vyskytuje hlavně u člověka, ale nikdo vůbec neví, k čemu je a jestli vlastně je vůbec nějakým způsobem důležitý. Takže podle toho, kde se podíváte, někdy se píše 14, ale těch 13 jsou ty strukturální proteiny toho dýchacího řetězce. Tak, je tam 13 polypeptidů, ale celkem je tam 37 genů. Pro co myslíte, že jsou ty ostatní geny, které nekódují polypeptidové řetězce? Nejsou to polypeptidové řetězce. Tím jsme vyčerpali všechny polypeptidy, které tam jsou, všechny proteiny. Jo, je jich jenom 13 a jsou to jenom komplex 1, komplex 3, komplex 4 ATP syntáza. Nějaké? To ne. Ha? Výborně. Takže máme tam dvě ribozomální RNA. Dobře. Jo, protože mitochondrie mají svoje vlastní ribosomy, takže potřebují mít ribozomální RNA. A když máme celý proteosyntetický aparát, tak potřebujeme taky... Výborně, potřebujeme tRNA. A máme 22 tRNA, které jsou kódovány teda zbytkem té mitochondriální DNA. Jo? Takže 13 polypeptidů, 22 tRNA, 2 rRNA a doufám, že nám to vychází ten počet správně. Jo, mělo by to tak být. Tak, o tom, co ještě, ano? Skvělá otázka. To i v jaderný, nebo jako v jádrem produkovaných tRNA jsou různé tRNA, které dělají prostě jednu aminokyselinu. Jsou jako degenerované tRNA. No. Ano? Mitochondrie má vlastní ribosomy. Ne, mitochondrie má vlastní ribosomy, ale ty ribosomální proteiny nejsou produkovány v mitochondrii. Jo? Ty jsou importovány z jádra. Jediné, co je produkováno přímo v mitochondrii z těch ribosomů, je ta ribosomální RNA. Jo? OK. Dobře. V té druhé části přednášky si budeme ještě trošičku víc povídat o mitochondriální genetice, protože je nějakým způsobem docela zajímavá. A hlavně si budeme povídat o příběhu, jak se přišlo na to, nebo proč dneska je tou nejpřijímanější teorií ta endosymbiotická teorie vzniku mitochondrií. A než se dostaneme k tomu, tak si dáme 4minutovou přestávku. Dotaz k té první části? Pokud ne, tak teď se dostaneme k tomu příběhu o tom, proč si dneska myslíme, že mitochondrie vznikly endosymbiózou. Ty první nápady, které se týkaly nějaké teorie endosymbiózy, to znamená, že buňky, ať už savců, nebo vlastně na začátku spíše rostlin, vznikly symbiózou nějakých dvou různých organismů, se začínaly objevovat někdy na konci 19. století a jsou to prostě nějaké takové támhle zmínka. Ale první, kdo vlastně sformuloval jako ucelenou teorii endosymbiózy, byl Konstantin Mereškovský, což byl ruský biolog, který poprvé o tom napsal v roce 1905 a pak tu teorii nějakým způsobem dál rozvíjel. A ta jeho endosymbiotická teorie se týkala chloroplastů.
A v podstatě na základě toho, že když se podíval pod mikroskopem na nějaké prostě buňky rostlinných listů, tak viděl, jak se ty chloroplasty tam vlastně tak jako hýbou do kolečka, a řekl si, že to v podstatě vypadá, jako by uvnitř byly fotosyntetické bakterie, které už v té době byly taky známy. Jo? Takže v podstatě mu se zdálo, že uvnitř té rostlinné buňky jsou v podstatě nějaké kyanobakterie, které byly pohlceny tou někdy dávno v minulosti, byly pohlceny tou rostlinnou buňkou a už tam v podstatě zůstaly. Já dneska jsem to tady nedal, ale vlastně příště, asi ne už možná pro vás, ale příští rok, máme taky video z toho konfokálního mikroskopu, a i když se podíváte na mitochondrie, tak ty mitochondrie se v té buňce taky úplně v reálném čase hýbou sem a tam, posunujou se sem a tam, protože jsou napojené na cytoskelet a na molekulární motory a posunujou se v buňce tam, kde jsou zrovna potřeba. Jo, takže máme video, kde se tam tak jako hýbou. Což pouhým okem byste neviděli, ale u chloroplastů to pouhým okem vidět můžete, protože jsou vidět, protože jsou zelené. Jo? Takže na základě tohohle vznikla teorie, že chloroplasty jsou původně bakterie, které začaly nějak žít s tou prarostlinnou buňkou nebo něco podobného. To, co je na tom zajímavé z hlediska nějak jako historie vědy, je, že na konci 19. století, nebo ve druhé polovině 19. století spolu vlastně soupeřili dva pohledy na biologii. Jeden byl mnohem vlivnější než ten druhý, ale přesto spolu soupeřili. Jeden byl darwinistický pohled na vývoj organismů, který v podstatě říká, že organismy jsou v neustále konkurenci, že všechno konkuruje se vším a soutěží a v podstatě ten, kdo vyhraje v té soutěži, tak ten přežije a pak zase začne další soutěž a furt tak jako, že celá vlastně příroda spolu jenom soutěží. A proti tomu byli biologové a filozofové, kteří naopak viděli v přírodě spolupráci, viděli kooperaci, symbiózu a viděli a v podstatě tvrdili, že to, co žene evoluci dopředu, není konkurence, ale naopak spolupráce. Jo, že tím, že organismy jsou schopní od bakterií až po vyšší organismy, jsou schopní spolupracovat, že to je to, co vlastně žene teda evoluci dopředu. Že tyhle dva pohledy existovaly. Ten první samozřejmě je reprezentován Darwinem a ten druhý, asi jeho nejznámějším reprezentantem, je Petr Kropotkin. Možná někteří jste slyšeli, je to jeden ze zakladatelů anarchismu a v podstatě ta jeho teorie o spolupráci se samozřejmě z té biologie promítala taky do lidské společnosti, kde v podstatě říkal, že lidi nejsou primárně nepřáteli jeden druhého, kteří spolu mají soutěžit, a že naopak mají spolupracovat a že to je lidská přirozenost, je spolupracovat. Tak proto pak vlastně vytvořil, položil základy anarchismu, nebo rozvinul je možná. Ten Mereškovský tady v tomhle je docela zajímavý, že vlastně on se považuje za otce té endosymbiotické teorie, čili že naše buňky nějakým způsobem, on mluvil o rostlinných buňkách, vznikly symbiózou dvou různých organismů. Nicméně politicky byl na úplně druhé straně než Kropotkin. Byl to v podstatě takový protofašista, spolupracoval s carskou tajnou policií a udával různé tehdy jako disidenty ještě v carském Rusku. Takže jako člověk to asi nebyl úplně příjemný společník. Každopádně ta jeho teorie na začátku, nebo v podstatě na začátku 20. století, docela dost jako zapadla. A většina biologů v té době říkala, že to je naprostý nesmysl, že prostě není možné, aby nějaké organismy takhle spolu spolupracovaly, zejména protože byly ovlivněny tím darwinismem, ale taky proto, že někteří proponenti té endosymbiotické teorie tvrdili, že jsou schopni ty chloroplasty a později i mitochondrie vytáhnout z té buňky a vlastně, že žili dál. Jo? Což se ukázalo, že je úplný nesmysl, že to nejde udělat a tím pádem celá ta teorie vlastně zapadla, protože řekli, že to je fake, jak by se řeklo dneska. Nicméně, tuhle teorii endosymbiotickou v 60. letech oživila Američanka Lynn Margulis, tedy se jmenovala Lynn Sagan, protože byla manželkou docela známého astronoma Carla Sagana, který byl takový popularizátor astronomie, velká celebrita. A Lynn Margulis, která byla teda bioložkou, tak v podstatě sformulovala tu endosymbiotickou teorii znovu a už se netýkala jenom chloroplastů, ale týkala se taky mitochondrií. Proč? Protože samozřejmě už v té době, což ale teda bylo vidět, co už se vědělo dávno předtím, že mitochondrie obsahují svůj vlastní DNA, že mají svoje vlastní ribosomy, že mají svůj vlastní protosyntetický aparát. A na základě toho ona řekla, tak stejně tak jako chloroplasty, tak i mitochondrie vznikly původně symbiózou nějakých dvou organismů.
Tohle Lynn Margulis publikovala, myslím, v roce 1966, jestli se nemýlím, pod jménem teda Lynn Sagan, takže kdybyste si tohle dali ten článek, tak to najdete pod Lynn Sagan. A tak jako do jisté míry, tak jako s tím Mereškovským, tak zase tahle ta teorie zapadla. Částečně proto, že teda převládal pořád ten darwinistický nebo neodarwinistický přístup k tomu, ale samozřejmě částečně taky proto, že to byla žena, takže se to nebralo až tak úplně vážně, co řekla. Ale s rozvojem, tím neříkám, že to je dobře, že tak bylo, jenom ukazuju, že prostě samozřejmě věda je sexistická a byla tehdy ještě víc než je dneska. S rozvojem molekulárně biologických metod ale začalo přicházet víc a víc důkazů o tom, že opravdu mitochondrie a taky chloroplasty, no plastidy obecně, mají spoustu nějakých podobností s bakteriemi nebo s určitou částí bakterií a v podstatě začaly koncem 70. let a potom začátkem 80. let přicházet další a další podpora pro tu endosymbiotickou teorii. V dnešní době je endosymbiotická teorie jak u mitochondrií, tak u plastidů přijímaná všeobecně, jakože to je ta nejpravděpodobnější hypotéza vzniku těchto organel. Ty důkazy jsou, jak jsem říkal, z hlediska, nebo přichází ze struktury té DNA, nebo sekvence DNA, struktury ribozomální DNA, struktury ribosomů a tak podobně, ale taky vlastně z funkce těch mitochondrií, to znamená, jaké metabolické dráhy ty mitochondrie jsou schopné provozovat, a to je porovnáváno vlastně s různými bakteriálními kmeny a ukazuje se, že tam jsou vlastně velmi velké podobnosti. To, co ale brzdilo přijetí nebo vlastně co vrhá nějaký stín jako na tu teorii Lynn Margulisové, je to, že ona tvrdila, že důvodem pro tu symbiozu bylo, že mitochondrie jsou schopné využívat kyslík k produkci ATP a že tedy ta celá symbioza mezi nějakou pramitochondrií, co byla ještě nějaká jako bakterie, a tou hostitelskou buňkou, což úplně nevíme, co bylo, dneska se přijímá nejvíc, že to byla jenom druhá bakterie, že to byly dvě bakterie, které v podstatě začaly fungovat společně, ale to není úplně jisté. Takže ta symbioza fungovala na základě toho, že ta pramitochondrie využívala kyslík a produkovala ATP, které předávala té hostitelské buňce. Čili když se podíváme na dnešní funkci mitochondrií, tak takhle nějak to vypadá. Jo? Mitochondrie používá kyslík a produkuje ATP. No, s tím jsou dva dost jako zásadní problémy s tímhle pohledem na tu symbiozu. Přišel by někdo na nějaký? Napadl by vás, proč tohle by úplně nemohlo fungovat? No, zaprvé v době, kdy k té fúzi velmi pravděpodobně došlo mezi tou pramitochondrií a nějakou prahostitelskou buňkou, v atmosféře žádný kyslík nebyl. Jo, prostě kyslík je velmi pozdní věc, která vlastně přichází až s fotosyntetizujícími bakteriemi. Jo, takže kyslík žádný nikde nebyl. Jo, možná někde v nějaké malé nice, ale prostě kyslík nebyl. Takže je velmi nepravděpodobné, že se to týkalo kyslíku, aspoň v počátcích. Ten druhý důvod je možná ještě jako líp pochopitelný. V podstatě žádný organismus nikde, kam se podíváte, neprodukuje nadbytek ATP. A ještě, že by ho jako někam dával ven. Jo, to prostě nikde nebyl objeven žádný organismus, žádná bakterie, která by byť i dokonce měla transportéry pro ATP, které by umožnili to ATP dávat ven. To prostě nikde neexistuje. Jo. Takže tohle byl taky jeden z důvodů, proč ta teorie relativně dlouho hledala svoji podporu, protože lidi říkají, no ale to přece není možný, aby to jako takhle fungovalo. Proto se vyvinula alternativní hypotéza, která je dneska tou asi nejpřijímanější hypotézou, proč ty dvě bakterie spolu začaly v podstatě existovat. Ten dnešní předpoklad je takový, že tou hostitelskou buňkou, to znamená tou buňkou, ze které potom vzniklo nějak jako jádro a vlastně velká část cytoplazmy, byla autotrofní archebakterie. Byla to bakterie, která přijímala vodík a z toho vodíku potom a z oxidu uhličitého si stavila vlastně celé svoje tělo. Byla to autotrofní archebakterie. Ta pramitochondrie byla naopak heterotrofní,
Přijímá tedy komplikované organické sloučeniny z toho prostředí. A ty potom pomocí různých metabolických drah rozkládala a produkovala vodík. Jo? Takže pramitochondrie byla heterotrofní, produkovala vodík a ta prahostitelská buňka naopak vodík si brala a byla autotrofní a používala ho teda k vytváření nějakých autotrofní, to všechno znáte asi z gymnázia, středních, jasně, autotrofní, heterotrofní. Tak. No, je pravda, že ta pramitochondrie asi už měla v sobě metabolické dráhy, které taky uměly využívat kyslík. Nicméně, toho kyslíku v tom prostředí prakticky tam vůbec žádný nebyl. A zdá se, že tady tyhle ty metabolické dráhy k využívání kyslíku spíš sloužily k tomu, jak se toho kyslíku zbavit. Kyslík je velmi toxický plyn. Jo? My jsme všichni se vyvinuli k tomu, abychom dokázali se s ním nějak jako poprat, ale jinak kyslík je extrémně reaktivní toxický plyn, jo? Který prostě patrně tomu praživotu jako velmi vadil. Takže si oni vlastně původně ty metabolické dráhy na zbavování se kyslíku asi byly ty metabolické dráhy, které využívají kyslík, byly hlavně na to, aby ho detoxifikovali v podstatě. Takže ty pramitochondrie asi uměly využívat kyslík, ale spíš to bylo tak, jakože, aby se ho zbavili. No a co se potom asi stalo, bylo, že se tady tenhle symbiont, tyhle dvě bakterie žijící nějakým způsobem u sebe, se dostaly do situace, kdy najednou v tom prostředí už nebyl k dispozici vodík. A proto to, co původně bylo jenom nějaká jako náhodná symbioza, se stalo životu jako pro život nezbytnou symbiózou. Protože ta hostitelská buňka najednou vlastně nebyla schopná žít bez toho symbionta, protože neměla dost vodíku na to, aby mohla fungovat. Jo? A takhle se dneska vysvětluje pravděpodobně, že takhle nějak to bylo. Čili postupem času v podstatě ty dvě buňky sfúzovaly, nebo ta hostitelská buňka pohltila tu pramitochondrii. A to, co je strašně zajímavé, je, že v podstatě naprostá většina katabolických drah, metabolických, které máme v našich buňkách, pochází z té pramitochondrie, i když už v ní dávno nejsou. Takže například glykolýza zřejmě je pravděpodobně z té pramitochondrie, akorát už mezi tím se dostala, všechny ty geny se dostaly do jádra a už dneska neprobíhá vůbec mitochondrie, ale zdá se, že ty enzymy, které tam máme, tak původně pochází z té pramitochondrie a vůbec ne z té jako prahostitelské buňky. Tím jenom chci jako zdůraznit, že i když mitochondrie pořád si udržují nějakou jako poloautonomii a mají svoji DNA, tak v podstatě skoro všechno, co šlo, se z těch mitochondrií už dávno, v průběhu těch miliard let, se přesunulo do jádra a přesunulo se vlastně jakoby do té prahostitelské buňky. Jo, takže dneska vlastně ta hostitelská buňka vysála tu mitochondrii i o všechny další metabolické dráhy a v té mitochondrii v podstatě zůstalo jenom to, co jako nešlo přesunout jinam, by se dalo říct. Jo, což je docela taková jako zajímavá věc. A existují i nějaké hypotézy, proč teda těch 13 polypeptidů tam pořád ještě zůstává. Ty hypotézy nejsou úplně nějak jako stoprocentní, ale jako zdá se, že kdyby se muselo koordinovat, protože dovedete si asi představit, že koordinovat funkci mitochondrie tamhle někde z jádra a koordinovat import všech těch proteinů a transkripci všech těch genů je prostě velice jako informačně náročný. Jo? A zdá se asi, že kdyby se ještě některý z těch 13 polypeptidů dostali do jádra, tak celý by se to zhroutilo. Už by prostě nebylo možné to postavit správně dohromady. Pro tuhle hypotézu je velká podpora v tom, že když se podíváme na chloroplasty, které vznikly úplně nezávisle od mitochondrií, tak tam došlo v podstatě k úplně stejné redukci toho genomu. Jo? Takže skoro všechno se předalo do jádra a jediné, co tam zůstalo, je pár polypeptidů, které jsou prostě nezbytné pro to, aby se složily všechny ty proteiny správně na místě a všechno ostatní už je dávno jako v jádře. Tak, tohle je v dnešní době, tady ta vodíková hypotéza je v dnešní době nejpřijímanější hypotézou toho, jak se to někdy před těma, já nevím, 3 miliardama let stalo. To, co je zajímavé, je, že podle všeho k té fúzi, při které vznikly mitochondrie, došlo jenom jedenkrát v celé historii. Jinými slovy, všechny organismy, všechny eukaryontní organismy jsou potomky toho jednoho symbionta, který jednou vznikl. Všechny mitochondrie v celé naší biosféře jsou stejné. Nejsou stejné, ale jsou ze stejného prazákladu. Jo, takže nevznikly nikdy dvěma různými, nebo takhle.
mohly vzniknout různé mitochondrie, ale ty ostatní prostě vyhynuly. Takže jediné, co se vlastně zachovalo, všechny mitochondrie jsou tady z té jedné, z toho jednoho eventu, kdy došlo k té symbioze, což je docela zajímavá věc. U těch plastidů je to trošku jinak, tam asi vznikly víckrát. Tak, máte někdo nějaký dotaz tady k endosymbiotické teorii? Ano? Jo, tak ta teorie je, že hostitelská buňka potřebovala vodík, byla to autotrofní buňka, která potřebovala vodík k tomu, aby si prostě i získávala energii, i si stavěla prostě organickou hmotu. A tím symbiontem, tam pramitochondrie, jí ten vodík poskytovala, ale sama byla heterotrofní, čili potřebovala organické sloučeniny. A vypouštěla vodík jako odpadní produkt. Jo? A tady ta autotrofní buňka si ho brala a využívala ho ke své vlastní produkci. Jo? Jakmile z nějakého důvodu se tady ten symbiont ocitl mimo dostupnost vodíku, tak v podstatě začal být životně závislý na tom svým symbiontovi, na té pramitochondrii. No a postupem času se všechny ty metabolické dráhy, nebo velká část z nich z té pramitochondrie přesunula do toho hostitele, oni sfuzovali ty dvě buňky. A protože ta pramitochondrie byla schopná asi už nějak využívat kyslík, tak ve chvíli, kdy koncentrace kyslíku vzrostla v prostředí, tak ta mitochondrie začala používat kyslík a začala vlastně z velké části produkovat ATP pomocí toho. Jo? Ty z vás, který to zajímá, existuje k tomu spousta literatury a důkazů nebo prostě podpory pro tuhle teorii, protože existují třeba takové degenerované mitochondrie, kterým se říká hydrogenosomy, existují u některých jednobuněčných parazitů. Dlouho se myslelo, že jsou to úplně jiné organely, dneska se předpokládá, že jsou to vlastně původní mitochondrie, které se ale změnily, a protože jsou to hydrogenosomy, které produkují vodík, tak to celé ještě sedí tady do téhle jako story. Jo, ale to už úplně nemůžeme asi jít do takovýchhle detailů. Dobře. Nejsou-li dotazy k endosymbiotické teorii, tak teď úplně tu poslední část přednášky budu věnovat mitochondriální genetice. Protože, jak jsem říkal, mitochondrie jsou docela důležité pro medicínu. Nejenom proto, že nás zajímá jejich běžná funkce. Teď třeba velikým tématem je mitochondriální metabolismus u nádorových buněk, protože u nádorových buněk ty mitochondrie fungují trošičku jinak. A je teďka veliký zájem vlastně zjistit, jestli bychom nemohli použít ty rozdíly v mitochondriálním metabolismu u normálních buněk a nádorových buněk k léčbě. Takže spousta zájmu, ale ta druhá část zájmu medicíny o mitochondriální, zejména genetiku, ale taky funkci, je v tom, že existují poruchy mitochondriální funkce, které jsou dědičné. Říká se jim mitochondriální nemoci, mitochondriální onemocnění. Mitochondriální nemoci. A i když se dlouho předpokládalo, a ještě když já jsem studoval medicínu, tak v podstatě o mitochondriálních nemocech podle mě se vůbec nemluvilo, protože se předpokládalo, že jsou to velice vzácné záležitosti. Dneska už víme pomocí pokročilejších diagnostických metod, že to zas tak vzácné není. Dneska se frekvence mitochondriálních onemocnění odhaduje asi na 1:4000. Což sice možná není úplně jako chřipka, ale každopádně z těch dědičných onemocnění to zase jako není tak úplně vzácná věc, protože samozřejmě, jak víte, tak většina těch, o kterých jste si říkali v prvním kurzu, tak má frekvence 1:100 000 a 1:1 000 000 a něco podobného. Tady 1:4000 pro celý ten balík mitochondriálních nemocí, to je poměrně častá věc, se kterou se docela pravděpodobně jako lékaři a lékařky setkáte. Jo? Dneska se s tím lékaři taky setkávají, moc si s tím neví rady, ale prostě je to mnohem častější, než se zdálo. Co je na té mitochondriální genetice zvláštní? Řekli jsme si, že mitochondrie mají svoji vlastní DNA. A ta DNA, ta mitochondriální DNA, se dědí jiným způsobem než ta nukleární DNA. Jak se dědí mitochondriální DNA? Ano? Jen po mateřské linii, jen se dědí se pouze od matky. Čím to je dáno? Je to dáno tím, že při oplození vajíčka zaprvé ty mitochondrie z té spermie se tam obvykle moc nedostanou do toho vajíčka a když se dostanou, tak existuje docela sofistikovaný způsob, jak je to vajíčko zničí. Takže když se tam nějaká mitochondrie ze spermie dostane, tak je prostě mechanismus, který zajistí, aby se ty mitochondrie ze spermie zničily. Proto se dědí vlastně výhradně mitochondriální DNA se dědí na mitochondrie, se dědí pouze od matky, čili z vajíčka.
K tomuhle je docela zajímavá věc, protože v podstatě přesně před rokem byla publikována práce, že našli v Číně rodinu, kde se mitochondriální DNA, kde se mitochondrie dědí i od otce. A udělalo to velkou senzaci. Nicméně to neznamená, že by to porušilo tady tohleto dogma, že mitochondrie jsou od matky, ale v podstatě oni našli rodinu, která má genetický defekt v tom mechanismu ničení těch mitochondrií ze spermie. Jo, takže pár těch mitochondrií ze spermie se tam dostalo do těch vajíček a zůstali tam a část těch mitochondrií v tom těle teda pocházela vlastně od otce. Jo, ale to je výjimka a je to vlastně genetická porucha, zřejmě vzácná genetická porucha, protože v podstatě téměř nikde jinde se to neobjevilo. Tak jenom, abyste o tom věděli, že to může teoreticky existovat, ale principiálně se tedy mitochondrie dědí od matky. Ano. A byla ta rodina nějak nemocná? Myslím si, že nebyla nějak nemocná, ale to bych si musel přečíst, protože vlastně jak oni na to přišli, že? Nevím, musel bych si to přečíst ještě ten článek znova. Myslím, že to vyšlo v PNAS. No, PNAS, Proceedings of National Academy of Sciences, přesně před rokem. Tak, čili to už samo o sobě dává jako speciální dědičnost, ale ten důvod, proč mitochondriální nemoci byly dlouho považovány za velice vzácné a takové jako nejasné, je dán tím, jak ty mitochondrie v podstatě, specifikami té mitochondriální biologie. Když si představíte, že máme v každé buňce několik stovek až několik tisíc mitochondrií, jo, já jsem vám říkal, že to celý je nějaký retikulum, ale když bychom to retikulum rozkouskovali, když oni by se rozpadli na jednotlivé mitochondrie, tak by jich tam mohlo být z pár stovek až pár tisíc. A každá ta mitochondrie, když by se to retikulum rozpadlo, má tedy svoji vlastní DNA, která může být různým způsobem mutovaná. Ty mitochondrie i v jedné buňce, natož tak v celém organismu, nejsou všechny stejné. Jo, nejsou úplně, nemají úplně totožnou genetickou informaci a úplně totožnou funkci. To je logické, protože stejně tak máme v našich v té nukleární DNA, taky můžeme mít v různých buňkách různé mutace, což třeba vede potom k tomu, že vzniknou nádorové buňky nebo něco podobného. Jo? Není to asi nic šokujícího. Ten problém mitochondriálních nemocí je, představte si, že máte to vajíčko a v tom vajíčku je pár mitochondrií, které mají nějakou mutaci. Ne všechny, protože kdyby všechny měly mutaci, tak pravděpodobně to vajíčko nepřežije. Jo? Ale některé z nich mají mutaci. No a teďka při tom dělení toho vajíčka se ty mutované mitochondrie rozdělí, taky se samozřejmě dělí, ale budou distribuované do různých těch dceřiných buněk a tím pádem se dostanou v různé koncentraci, v různém množství, v různých poměrech do různých orgánů toho těla. Jo? To znamená, že ta původní nějaká mutace bude mít potom u toho jako dítěte nebo i dospělého člověka různé symptomy podle toho, kde zrovna ty zmutované mitochondrie skončily. Jo? Takže je to velmi odlišné od té nukleární DNA, která plus minus se předává do všech buněk stejně. Jo? Ano, můžou tam vznikat třeba nějaké další spontánní mutace, ale pokud je ta mutace na začátku, tak je ve všech buňkách. Jo? Tak u těch mitochondrií to tak není, protože ten stav, kdy máme v buňce různé mitochondrie, se jmenuje heteroplazmie. Heteroplazmie. A ta heteroplazmie u toho vajíčka způsobí, že prostě u jednoho člověka se ty zmutované mitochondrie dostanou víc do mozku a u jiného člověka se dostanou víc do svalů a u dalšího člověka se dostanou víc do srdce a tak podobně. A u jiného člověka budou namíchané 50/50 v celém těle a třeba ty příznaky nebudou nějak významné. Takže ten důvod, proč se o tom dlouho nevědělo, bylo, že vlastně lidi, kteří měli třeba velmi podobnou mutaci nebo stejnou mutaci, měli naprosto odlišné symptomy. A vlastně nikdo se v tom úplně nedokázal vyznat, až teprve, když někoho napadlo, no možná to je problém s funkcí mitochondrií, a začali se dívat na tu mitochondriální DNA, začali zjišťovat, že tam opravdu jsou mutace, které ty poruchy způsobují. Než vám řeknu nějaký konkrétní příklady těch onemocnění, tak ještě je důležité říct, nebo znova připomenout, ještě počkejte chviličku, je znova důležité připomenout, že 99,9% všech proteinů v mitochondrii nejsou z mitochondrie, ale jsou z jádra. To znamená, že mitochondriální onemocnění může být způsobeno mutacemi v mitochondriální DNA, ale stejně tak může být způsobeno mutacemi v jaderné DNA.
Protože některé proteiny, které ta mitochondrie, většina proteinů, která ta mitochondrie potřebuje ke své funkci, jsou už dneska dávno kódovány v jádře. Tam samozřejmě ta genetika nebude ta mitochondriální genetika, ta dědičnost. Tam ta dědičnost bude prostě normálně jako somatická, mendelovská, ale ty efekty můžou být velmi podobně podivně distribuované. Ano. Jo, to je jako dobrá myšlenka, že vlastně by se měli nějak pořád, protože tam není žádná jako rekombinace nebo něco dalšího, že by se vlastně mělo bych přibývat. To se ale reálně neděje. A neděje se to proto, že špatně funkční mitochondrie jsou ve většině buněk postupně odstraněny pryč. Jo, takže naše buňky mají mechanismus, když zjistí, že nějaká mitochondrie nefunguje dobře, tak ji odstraní, tak ji zničí. Jo, takže my máme mechanismy, jak se těch špatných mitochondrií zbavit. Akorát někdy se to úplně jako nepovede. No. Tak, jaké ty mitochondriální nemoci známe? Protože už jsem říkal, že ty jejich projevy jsou většinou tak jako bizarní, a ne bizarní úplně, jako že by to bylo podivný, ale je to různý jako mix symptomů, který na první pohled spolu vlastně vůbec nějak nesouvisí, tak mají často taky divné názvy. Jo? Kdy v podstatě, protože nikdo nevěděl, co to je, tak jenom vzali všechny ty symptomy dohromady a nějakou zkratkou to nazvali. A řekli, to je nemoc, která se projevuje tímhle, nazveme to touhle zkratkou a prostě tak se dodnes ty nemoci jmenují. Takže jedna z nich je třeba zkratka MELAS. Což je mitochondriální encefalopatie, laktátová acidóza a stroke-like episodes, což znamená jako nějaké, jako, jak se to řekne česky, stroke? Mrtvice. A jako epizody, které vypadají jako metrice, jako mrtvice. Jo, takže mitochondriální encefalopatie, laktátová acidóza a něco jako mrtvice. Je tahle ta zkratka. Jo, protože to je směs prostě symptomů, který jako na první pohled prostě vůbec nikdo netušil, čím to je. Když ale víme, že to je mitochondriální onemocnění, tak tyhle ty symptomy můžou docela dobře začít dávat smysl. Co spojuje tyhle ty věci? Encefalopatie, víte někdo, co je encefalopatie? Prostě jako dysfunkce mozku, jo? Něco, nějaký problém s mozkem. Jo? Odumírají buňky pravděpodobně a nějak úplně nefunguje. Jo? Takže máme mitochondriální, to je jasný. Encefalopatie, laktátová acidóza a epizody, které se podobají mrtvici. Co by to mohlo mít společného? Když víme, že to je způsobeno nějakou poruchou funkce mitochondrií. Přesně tak. Na tom se ukazuje deficit ATP. Nedostatečná produkce ATP. Proč je tam encefalopatie? Mozek, nervové buňky potřebují velkou produkci ATP, potřebují to ATP, aby bylo produkováno v mitochondriích, takže když tam není dostatek ATP, tak ten mozek přestane fungovat a ty buňky začnou odumírat. Proč je tam laktátová acidóza? To je něco, co možná ještě úplně jsme si neříkali. Nadprodukce laktátu. Přijde někdo na to, proč se produkuje víc kyseliny mléčné, když nám nefungují mitochondrie? No, kyslík je, to není, že není kyslík. Přesně tak, když nedostatečně funguje Krebsův cyklus a celý ten mitochondriální metabolismus, tak v podstatě se metabolismus glukózy zastaví na úrovni pyruvátu a je přeměněn na laktát. To je v podstatě jediný způsob, jak ty buňky, když nemají funkční mitochondrie, jak můžou produkovat ATP. Jo? Takže se produkuje velké množství laktátu, protože prostě ty buňky nedokážou, protože jim nefungují pořádně mitochondrie. No a ty epizody, které se podobají mrtvici, jsou zase způsobeny nějakým fokálním problémem s funkcí mozku. Jo? Takže jakmile víme tu příčinu, tak najednou se dají tady tyhle ty symptomy, které na první pohled vypadají, že nemají spolu nic společného, nějakým způsobem pochopit. Ten MELAS je obvykle způsoben mutacemi v mitochondriální DNA a je to mnoho různých mutací v mnoha různých proteinech. Ano. No, to dochází.
No, normálně proběhne glykolýza a ten pyruvát jde do Krebsova cyklu, do mitochondrií a tam je dál zpracován. Tohle, když nefunguje, tak jako není jiná možnost, než to udělat laktát, protože jinak by se zastavila ta glykolýza. Si budeme povídat ještě všechno. Jo? To je jenom takový první nějaký ten. Tak, další zajímavá, relativně častá mitochondriální choroba, už se blížíme ke konci, má zkratku LHON. A tady je ta zkratka trošičku pochopitelnější, což je Leberová hereditární optická neuropatie. To nejsou věci, které si teďka musíte zapamatovat, jo, takže to je spíš pro zajímavost. Jo. Leberová hereditární optická neuropatie, dědičná tedy. Optická neuropatie znamená degenerace optického nervu, čili postupující slepota, která je způsobená degenerací optického nervu. A tím důvodem je tady zase v podstatě nedostatek ATP, akorát tentokrát v buňkách sítnice. A ty buňky sítnice, protože potřebují poměrně hodně ATP k tomu, aby udrželi všechny svoje jontové rovnováhy a tak podobně, tak postupně degenerují a způsobují vlastně teda i degeneraci optického nervu a způsobují slepotu. Jo, takže to je zase velmi jako... Předtím jsme měli syndrom, který je od Šumavy k Tatrám, od mozku, povšude možně. Tady tenhle se projevuje čistě jenom v sítnici a je to prostě neléčitelná, prakticky neléčitelná progradující degenerace. Ano. Přesně tak. Pravděpodobně tam jich nějak bylo jako nejvíc. Jo? Asi. Jo? Tak, ještě vám řeknu třetí, a to už jako bude stačit, těch syndromů je celá řada. A ještě vám možná řeknu dva. Dva vám řeknu. Ten další zajímavý zase se zkracuje DAD. A tady ta zkratka je jednoduchá, protože to znamená diabetes and deafness. Hluchota a diabetes. Hluchota a cukrovka. Jo? Zase, když nevíte, že to je mitochondriální způsob, jak zvíte, jak to může mít něco společného? No, zase je to špatná produkce ATP a špatná funkce mitochondrií, která se tady projeví ve dvou skupinách buněk, které vyžadují poměrně hodně ATP. A to jsou beta buňky pankrátu, které produkují inzulín. A vláskové buňky ve vnitřním uchu, které detekují zvuk. Jo? Tady to asi není dané tím, že by zrovna při tom sortování těch mitochondrií se ty špatné mitochondrie zrovna dostaly do vláskových buněk a zrovna do beta buněk, tím to asi není. Oni jsou pravděpodobně rozšířené mnohem víc, ale tyhle ty dva typy buněk jsou zejména citlivé na nedostatek ATP a mitochondriální funkci, tak tam se to vlastně projeví nejvíc, ale ta mutace pravděpodobně je ještě v jiných tkáních. Ano? Je teda možný, že klidně jeden člověk, který má dysfunkci těch mitochondrií, má dvě různé ty nemoci, třeba ten melas a ten LHON? To si nemyslím. To si nemyslím, byť jako je klidně možný, že existuje nějaký vzácný syndrom, který spojuje všechny tyhle ty příznaky dohromady. To je klidně možný. Jako není to tak, že by někdo měl tuhle diagnózu i tuhle diagnózu. Ale možná může mít jinou diagnózu, která kombinuje tyhle ty příznaky dohromady. Jo? V podstatě tam jde o to, že ty symptomy sami o sobě, ty příznaky sami o sobě, nám neřeknou, co tam je za problém. Oni nám řeknou, asi možná špatně fungují mitochondrie. Ale pak se musíme pomocí genetických metod podívat, kde ten defekt je, a ten nám teprve řekne, OK, tak je to defekt komplexu 1, který způsobuje tady tyhle ty věci. Jo? Čili v podstatě ty symptomy, tyhle ty syndromy jsou popsané, jsou v literatuře a můžou být jako diagnostikované. Ale to neznamená, že ty projevy nemůžou být ještě úplně jiné, i když jsou třeba způsobené stejnou mutací jako melas. Jo? Tu poslední nemoc, ta se jmenuje Leiuf syndrom. Leiuf syndrom, což je zase nějaká encefalomyelopatie progredující, čili porucha funkce a struktury mozku a míchy. A proč vám ho uvádím? Je to proto, že naprostá většina případů toho Leiuva syndromu nemá mutace v mitochondriální DNA, ale jenom v jaderné DNA. A jsou to často mutace v proteinech, které nejsou součástí dýchacího řetězce nebo něčeho dalšího, ale jsou to třeba proteiny, které pomáhají těm proteinům importovaným do mitochondrie, aby se správně složily, aby došly na správné místo. Takže jsou to nějaké pomocné proteiny, bez kterých ale potom ta mitochondrie nemůže fungovat. Jo? Takže v podstatě stačí mutace v něčem, co ani není strukturálním proteinem mitochondrie ani funkční, ale je to nějaký pomocný protein a ten způsobí potom dostatečnou poruchu na to, aby to vyvolalo
ten Lejův syndrom obvykle se projevuje hned po narození a je poměrně během pár let smrtelný obvykle. Tak, skoro končíme na také jako zábavné notě. Ta poslední věc, kterou k tomu řeknu, je, jak to léčit, jak ty mitochondriální nemoci léčit. No, existuje spousta takových jako pokusů to léčit, že se podávají různé typy vitaminů, které slouží jako kofaktory některých těch porušených enzymů nebo části enzymů. Takže někde se podává vysoké dávky nikotinamidu, jinde se podávají vysoké dávky riboflavínu nebo něčeho dalšího. U některých pacientů či pacientek to vede někdy k nějakému zlepšení, ale samozřejmě to není kauzální terapie. Ta jediná kauzální terapie, byť je otázka, vlastně je to terapie, nebo spíš prevence, těžko říct, která je v dnešní době k dispozici, ne ve všech zemích, ale v některých zemích už je, a to jsou mitochondriální transplantace. A mitochondriální transplantace samozřejmě neprobíhá u dospělého člověka nebo u dítěte, to není možné, ale probíhá v podstatě při umělém oplodnění. Jo? Takže matka, která ví, že má nějakou mutaci ve své mitochondriální DNA, tak může vlastně projít umělým oplodněním tak, že ty mitochondrie, nebo respektive velká část toho vajíčka, se vezme od dárkyně. Jinými slovy, oni existují nějaké dva způsoby, jak to udělat, ale v podstatě jeden z těch způsobů je, že ta matka, která chce mít dítě, tak dá vajíčko, z toho vajíčka se vyjme jádro, a to jádro se přenese do enukleovaného vajíčka, čili vajíčka bez jádra od nějaké zdravé dárkyně. Čili to jádro, ta jaderná DNA, je od té matky, která chce mít dítě, ale zbytek toho vajíčka je od nějaké nepříbuzné dárkyně, která nemá tu mutaci. A tenhle ten nový, tohleto nové vajíčko se oplodní spermí a vznikne z tohoto dítě. Tohle je legální ve Spojeném království a možná už teďka i v některých dalších zemích. To, co je na tom zajímavé, je, že geneticky vzato to dítě má tři rodiče. Jo? Má otce, který dal spermii, má matku, která dala to jádro a má druhou matku, která dala ty mitochondrie. Jo? Takže z hlediska jako etického a společenského dalšího je to docela jako zajímavá věc. Vlastně je to prostě dítě se třemi genetickými rodiči. Nevím přesně, kolik případů tady téhleté mitochondriální transplantace se už udělalo, ale jako děje se to, je to minimálně možné tohleto provést. Jak pokračuje rozvoj genetických metod, tak možná jste slyšeli o metodě CRISPR. Jenom zvedněte ruku, jestli jste o tom slyšeli. Super. To je metoda, která umožňuje tedy editovat přímo ty poškozené geny, přímo na místě. U mitochondriálního genomu je to velikánský problém použít ten CRISPR. Přišel by někdo na to, proč? Protože se nedostane přes ty dvě membrány. Jo? Přes tu vnitřní už vůbec ne a přes tu vnější i tak s problémy. Protože my tam musíme dostat ty velký kusy nukleových kyselin a tak dále a to prostě dostat do mitochondrie v tuhle chvíli je v podstatě nemožné. Ten druhý problém, který je obecnější, vy jste možná slyšeli, nebo asi určitě jste slyšeli, že vlastně taky loni proběhl nebo byl zveřejněn pokus, kdy v Číně zeditovali pomocí CRISPRu dvěma dětem jejich genom. Slyšel to někdo? Jo, pár lidí slyšelo? Zkusíte říct, o co tam šlo? Ano? Přesně tak. Ten smysl údajný byl teda udělat, aby ty děti byly imunní vůči HIV. Takže jim v podstatě ustřihli receptory, pomocí kterých jo, prostě zrušili ten gen pro receptory, které jsou na imunitních buňkách a které pomáhají tomu viru HIV, aby se dostal do těch T-lymfocytů. Samozřejmě okamžitě poté, co to bylo zveřejněno, tak vlastně vypukl obrovský skandál, protože většina vědců to považuje za extrémně neetickou věc. Zkusil by někdo říct, proč je to neetické, nebo proč si myslíte, že by to mohlo být neetické tohle? Že to jsou genové manipulace s člověkem? Dobře, tak když se na to podíváme úplně tak jako na vysoké úrovni, dobře, jako možná by někdo řekl, no tak co je na tom špatného, tady třeba léčíme jako nemoc, ano?
funkční prostě věc. Dobře, ano, to je typický argument tou jako nakloněnou rovinou, že jako kde to skončí a vlastně ano, mohlo by to teoreticky být nějakým jako designer babies, jo, prostě, aby byly děti vyšší a krásnější a chytřejší a tak dál a bylo by to jenom pro ty bohatý lidi, úplně souhlasím, to si myslím, že je jako velikánský problém. Tohle byl ten hlavní argument, který jako ta vědecká komunita použila, že vůbec nemůžeme vědět, co ustřihnutí tady tohodle jednoho receptoru na imunitních buňkách způsobí těm dětem. A od té doby byly publikovány studie, které ukazují třeba na myších, že ustřihnutí toho CCR5 receptoru způsobuje třeba jejich sníženou inteligenci. Jo? Což nikdo nevěděl, protože prostě ti lidi, co udělali ten CRISPR experiment, tak si řekli, no tak to je tam jenom k tomu, aby se tam dostal ten virus, tak nic jiného to nedělá, tak to ustřihneme a bude to v pohodě. Jo? Problém je, že teďka ty dvě děti, které tady tuhle jako modifikaci mají, tak už jako s tím nic nenadělají prostě, jo? Už jako jsou modifikované. Takže to, že u spousty těch genetických modifikací my vůbec nedokážeme dohlédnout, jaký efekty to může mít, protože ten lidský organismus je tak komplexní systém, že nějaká malá změna někde může mít obrovský dopady někde jinde a vůbec bychom to nedokázali na to přijít. Ale ta druhá věc, která je problém té CRISPR metody, je, že ta CRISPR metoda, i když je jakoby relativně přesná, může nám teda říct, OK, tenhle kus toho genu vystřihneme a nahradíme ho novým, tak není stoprocentně přesná. To znamená, že se nám může stát, že ten kousek toho genu se nám taky vystřihne z nějakého úplně jiného genu. Jo? A pokud prostě nebudeme pak všechny sekvenovat prostě a zjišťovat, jako jestli náhodou se ten kousek genu dostal někam jinam, tak můžeme tím způsobit ještě vlastně mnohem, mnohem větší problémy, než se vlastně pokoušel řešit. A to, co je pikantní tady na tomhle konkrétním příkladu s tím CCR5, je, že samozřejmě existují mnohem jednodušší a mnohem méně fatální způsoby, jak se vyhnout infekci HIV, jo? Třeba jako používat kondom, jo? Nebo něco takového. A nemusíme prostě vlastně úplně změnit jako genetickou informaci tady nějakých dvou dětí, aniž bychom věděli, co to udělá. Tak jo, jsou nějaké dotazy? Ano, ještě dotaz, počkejte. Musíte křičet. Jo. Jo, to jádro, dotaz je, proč je to složitější u té mitochondriální membrány. To jádro tam má velikánský díry, přes které ty nukleové kyseliny úplně normálně prochází, protože musí během vzhledem jejich funkci. Mitochondrie žádné takové díry nemá, tam prostě se to musí prorazit skrz tu membránu a to je strašně náročné. Ještě počkejte, ještě máme 30 vteřin na jeden dotaz, ano? Ano, to je super dotaz. V podstatě to funguje tak, že mají se naučit třeba běhat v nějakém bludišti a prostě tyhle ty myši se to naučí hůř. Možná nejsou méně inteligentní, možná akorát třeba se jim to nechce dělat, jo, ale to je prostě problém experimentu u myší, že tak jo, uvidíme se asi zítra.